Tak ahoj, já jsem Martin Dostal, jsem rád, že se nás tady sešlo tolik. Jsem rád, že vás zajímá zrovna tohle téma, protože je úplně super. Jenom krátce o sobě, jsem majitel 3 SaaS aplikací, časem 4, 5 a tak dál. Hodně se zabývám efektivitou, protože v malém počtu, který vlastně děláme ty naše aplikace, tak efektivita hraje hodně velkou roli. A to, co jsem vám teďka vlastně přišel povídat, tak je o tom, jak si naplánovat svůj čas, abyste mohli pracovat opravdu úplně minimálně, ideálně 4 hodiny týdně. Úplně na začátek se zeptám, kdo z vás by skutečně chtěl pracovat jenom 4 hodiny týdně? Ruce nahoru. A co ten zbytek? Jo? Pracovat 4 hodiny týdně je strašně super věc. A kdo by chtěl pracovat 4 hodiny týdně a mít za to i třeba nějaký peníze? Jo? Třeba 100 000. Jo? Třeba 100 000 euro. A co třeba 100 000 euro denně? Jo? Už těch rukou je méně, to je škoda. Já ještě nepracuji úplně 4 hodiny týdně, ale postupně se k tomu dopracovávám. Je to kvůli tomu, že to nemůžete úplně udělat ze dne na den. A ten důvod, proč já ještě nepracuji 4 hodiny týdně, tak je kvůli tomu, že mám právě tyhle ty aplikace, o které se zatím ještě musím starat. Pojďme se ale podívat na to, co udělat pro to, abyste mohli vy, nebo i já, pracovat 4 hodiny týdně. Co je podle vás pro to potřeba udělat? Nějaký nápady? Mít geniální nápad, jasně, to tomu pomůže. Ne, úplně reálně, jako, co musíte udělat pro to, abyste fakt si mohli říct, hele, od zítřka pracuji už jenom 4 hodiny a to jenom v pondělí a zbytek si budu lítat třeba na pláž. Kdyby to nějaký ropný naleziště. Ropný naleziště, dobrý nápad. Nebýt zaměstnanec. Nebejt zaměstnanec, to nemusí úplně tak bejt. Pasivní příjem. Pasivní příjem, jasně, super. Třeba dědit. Dědit. Co dá, nějaký nápad ještě? Politika. No, a nevím, jestli politika je úplně 4-hodinová. Ono pak v těch statistikách na konci, když pak říkají, že tam někdo strávil jenom 2 dny z celého roku, tak to nevypadá úplně dobře, ale taky to jde. Když se na to zaměříte, tak můžete si už teďka říct, hele, od zítřka fakt pracuji už jenom 4 hodiny? 4 hodiny týdně? No já si to říct můžu. A můžeš to i dodržet? Co? Můžeš to i dodržet? Já to i můžu dodržet, ale jako... A jak dlouho? Otázka, kdy jdou peníze, správně. Samozřejmě nemůžeme. Nemůžeme si říct, hele, tak zítra už na to prostě dlabu a budu si hodím kopit asi nahoru a od úterka do zpátku nedělám nic. To, co vy vlastně potřebujete udělat, tak je zajistit si nějakým způsobem pasivní příjem. Naštěstí žijeme v tak skvělé době, že nemusíte chovat krávu a mít králíky a podobné věci. Stačí, když máte peníze a za ty máte ten zbytek. To, co vlastně vy potřebujete, tak je vytvořit si nějakým způsobem pasivní příjem a nebo pracovat takovým způsobem, abyste si vlastně mohli dovolit pracovat krátce. Když se nad tím zamyslíte, tak je to všechno jenom otázka toho, kolik máte na ten týden úkolů, jak rychle je dokážete zvládnout a kolik za to máte peněz. Taková úplně jednoduchá rovnice. Samozřejmě se to liší podle toho, v kterém jste kvadrantu. Když budete zaměstnanec, tak máte úkoly přesně daný. Máte daný i čas a máte daný i peníze. Úkoly můžete ale třeba nějakým způsobem delegovat. Existují způsoby, co s tím můžete dělat. Když jste OSVČ, tak si o svých úkolech rozhodujete sami. Můžete mít méně úkolů, můžete za nich mít víc peněz a víc času. Když jste majitel firmy, tak úkoly delegujete na svoje lidi, kteří plně vlastně pracují pro vás. A když jste investor, tak jste úplně v pohodě, tam se chcete dostat. Ale jde o to, že ne každý má ty podmínky stejný, ale i v každém z tom způsobu se dá něco dělat. Pojďme se podívat na to, co vlastně s tím můžeme udělat. Když se nad tím zamyslíte ještě hlouběji, tak vlastně všechno je to o tom, že potřebujete se dostat do stavu, kdy máte co nejméně úkolů, který zvládnete udělat za co nejkratší čas a mít za to co nejvíc peněz. Pokud tohle dokážete, tak pak můžete opravdu si pracovat jenom ty 4 hoďky. A jak to udělat? Nějaký nápady? Někdo? Aspoň nějakej? Delegovat, jasně. Co dál? Automatizovat. Ještě nějaký nápad? V podstatě úplně jednoduché pravidlo je, když dodržíte jednoduché 3 kroky, tak zjistíte, že se toho dá dosáhnout. 2 kroky tady padly, 3. krokem, kterým by se ale mělo začít,
tak je eliminace. Vy můžete vaše úkoly eliminovat, automatizovat a delegovat. A to přesně v tomhle tom pořadí. Pokud vy tuhle věc dodržíte, tak zjistíte, že vlastně spoustu věcí děláte zbytečně a můžete je zahodit. Pojďme se podívat na věci, které můžete eliminovat. Pojďme se zamyslet nad tím, kolik času vy denně úplně zbytečně strávíte v práci. Já se ještě zeptám, kolik času zbytečně strávíte čas v práci pro flákání? Kdo z vás dělá některou z těchto věcí? Že například přijde ráno do práce a začne číst e-maily. Ruce nahoru. Jo, koukněte se kolem sebe, kolik vás tady je. A teď já se vám zeptám, proč to děláte ráno? Jo? Kdo v těch e-mailech má různý newslettery? Nedej bože spam, věc, která nevyžádaná. Kdo z vás přes den stráví třeba 10 minut na Facebooku, alespoň 10 minut na Facebooku? A teď nechte ruku nahoře, kdo skutečně ten Facebook potřebuje ve své práci mít. A kdo ho potřebuje mít tolikrát, kolik času na něm stráví? Jo? Že si může říct, ani minutu jsem na tom Facebooku nestrávil zbytečně. Jo? To samé, telefonáty. Jsou určitě lidi, kteří potřebují telefonovat. A kolik vašich hovorů by se nedalo vyřešit třeba do 120 vteřin? Kdyby ten hovor vypadal, ahoj, co potřebuješ? Potřebuji, aby jsem poslal mail. Jasně, máš ho tam. Tak čau. Konec. Většinou ty hovory je, ahoj, jak se máš? No, já se mám dobře, co ty? Já se mám taky dobře. Aha, tak pojďme k věci. A najednou to je 20-minutový hovor. A, samozřejmě pokud děláte na call centru, tak tam se to trošku liší, že jo? Kdybyste na call centru přišli rovnou jako za 30 vteřin vyřešeno, tak moc dlouho nepracujete. Další body. Schůzky, cesta z práce do práce. Jsou lidi, kteří jezdí třeba 2 hodiny do práce každý den, protože se nechtějí přestěhovat. Kuřáci, kolik se dají cigaret denně a tak dál, a tak dál. Je spousta věcí, které nějakým způsobem vás v té práci zdržují. Kradou vám čas, to žerou ti časy. Kouříte nebo ne? Já? No. Ne. Se nedělejte srandu z kuřáků. Já si nedělám srandu z kuřáků, já jenom říkám, že promrhají spoustu času. To není vůbec žádná pravda. To ano, samozřejmě. V rámci kuřáka to vůbec není žádná pravda, protože on tam přece může u toho počítače pracovat, když je tam venku u toho kafe. Ne, nic proti kuřákům, je to každýho věc. Ale jde o to, že to jsou žrouti času. Prostě každá cigareta trvá průměrně 7 minut. Pokud jich máte 5 za den, tak máte hodinu v čudu. A můj proces eliminace. Já když jsem se zamýšlel nad tím, kolik věcí stihnu a začal jsem se tímhle s tím tématem zabývat, tak jsem si položil otázky, co mi skutečně vadí a co můžu udělat se svým časem a jestli by šlo něco udělat jinak. A tak jsem se jednoho září rozhodl, že prostě si nastavím nějaký procesy a zkusím je dodržet na 100% a budu sledovat, co se stane. Takže první věc, kterou jsem udělal, takže jsem si odhlásil úplně každý newsletter, který jsem si dvakrát za sebou nepřečet. Kolik myslíte, že mi jich zbylo? 3, žádnej. Jaký další typy? Jeden. Zbyl mi skutečně jeden, a to protože je opravdu zajímavý, od Ondry Ilinčeva. A je to newsletter, který mi nějakým způsobem pomáhá a vždycky si stihnu nějaký přečíst. A jsem opravdu furt tak jako na hranici toho, že se ho opravdu i odhlásím, ale ještě furt mě baví. Ale zbyl mi jeden. A dneska automaticky, když mi přijde nějaký newsletter, tak první, co udělám, tak nám odhlásit, aby mi nechodili. Protože stejně zjistíte, že ty newslettery nečtete, že jich máte tak strašně moc, že prostě je nezvládáte číst. A když si dáte jednoduché pravidlo, že jakmile ho dvakrát po sebe nepřečtu, tak ho po třetí smažu, tak je máte za týden vyřešený všechny. Pracovní e-maily jsem začal číst jedenkrát denně. Začal jsem je číst v 15 hodin, to platilo v tom září. A bylo to z toho důvodu, že já když jsem ráno začal číst e-maily a na ty e-maily jsem nedej bože odpověděl, tak mi za hodinu přišla odpověď a já jsem začal odpovědět. A celý den jsem nedělal nic jiného, než jsme si pinkali v odpovědi a já si neudělal nic. Místo toho jsem to začal řešit v 15 hodin odpoledne a během té hodiny, 15. a 16. jsem si řekl, teď budu řešit maily, takže jsem napsal, když mi odpověděli, tak jsem mu zpátky napsal. Ale výhodou bylo, že ten člověk mi často odpověděl až ráno, čímž pádem ode mě měl znovu odpověď ve 13 hodin, takže do 12 hodin řekněme, a to pro ně bylo OK. Tím, že zjistil, že já nereaguji úplně hned, tak on měl tendenci to všechno v tom e-mailu říct najednou, abychom si ty maily nepinkali prostě tam a zpátky. A mě se zredukovaly e-maily. A ty lidi to samozřejmě tolik nebavilo, jako když si mailujete celý den. A hlavně, jak jsem je neřešil celý den, tak jsem získal spoustu času.
Osobní maily jsem řekl, že číst nebudu. Mám dvě oddělené schránky a řekl jsem si, že prostě ty maily budu číst jenom večer a večer je nečtu, protože už na ně nemám chuť nebo čas. A stejně v nich nic důležitého většinou není. Telefonáty jsem si začal snažit vyřešit do 120 vteřin. A to kvůli tomu, že za 120 vteřin vyzkusíte vyřešit všechno důležitý a zbytek je stejně nedůležitý. Ano, měl jsem klienty, kteří se mnou mluvili i hodinu. Dokonce tady sedí mezi námi. A i oni se postupně naučili, že to lze zkracovat. Prostě si rádi povídají. Nutné schůzky jsem si začal plánovat na odpoledne, a to mezi 13. nebo na 13. hodinu a na 14. hodinu. A to s tím, že jsem chtěl vědět dopředu program. Ta schůzka měla trvat maximálně 30 minut, na to byl klient upozorněn, a já jsem věděl, že smím přesáhnout maximálně o dalších 30. Protože většina schůzek se dá potom osobně vyřešit třeba do hodiny, ale když řeknete klientovi, že máte 30 minut a v 50. minutě už mu říkáte, že 20 minut přetahujete kvůli němu, tak on je celkem spokojený. Když byste si na ně dali hodinu a po hodině ho vykopli, tak jste drzí, že jo? Takhle byl spokojený. A já když jsem věděl, že mám 13. a 14. hodinu na schůzky, tak se staly dvě věci. Když jsem se koukal do kalendáře a někdo se mnou chtěl sejít, tak já jsem zjistil, že mám čas třeba až za 3 dny, protože už tam mám plno. Do té doby, dokud jsem tohle nedělal, tak se stávala ta věc, že jsem si řekl, no tak mám tady schůzku, nebo mám tady čas v 10, šup. Hele, mám tady čas ještě v 8 ráno, šup. A celý den jsem měl jenom schůzky a moje práce se nikam nepohnula. Důležitý bod, s kterým já třeba osobně jsem měl hodně velký problém, je, že jsem se vypnul úplně všechny notifikace. To znamená Facebook Messenger, Skype, telefony, SMSky, podobné věci. Největší problém byly pro mě e-maily. Já jsem měl strašně rád, když mi přišel e-mail, že se ho jenom přečtu a budu ho jenom přečtu, nebudu ho ani řešit. Prostě se ho přečtu a odpoledne, až budu řešit, tak už budu vědět, co v něm je. Ale když jsem se po druhý nachytal u toho, že ten e-mail si jenom přečtu a že už jsem v půlce odpovědi, a to jenom kvůli tomu, že mi vyskočila notifikace, v který bylo, hele, přišel vám nový e-mail, tak jsem se naštval, odhlásil jsem to a čekal jsem, co se stane. Zjistil jsem, že se nestalo nic. Prostě odpoledne jsem přišel do schránky, viděl jsem tam 8 mailů, na všechny jsem odpověděl a já jsem v nějakém režimu. Takže vypnul jsem si úplně všechny notifikace, které šly a které jsem mohl. Přestal jsem v práci číst veškeré novinky. Ať už to jsou novinky.cz, seznam.cz, jiné věci. Úplně běžně se stává, že jakmile začnete číst novinku, skočíte na druhou, skočíte na třetí a pak můžete jít rovnou na oběd. A přitom ty novinky je úplně super čas, když třeba večer nemáte co dělat a místo televize si spustíte seznam.cz. Taky jsem si nastavil pracovní režim. Od do. Začal jsem pracovat z kanceláře, předtím jsem pracoval z domu. A když jsem pracoval z domu, tak jsem měl problém s tím, že moje práce prakticky nikdy nezačínala a nikdy nekončila. Takže jsem pracoval třeba celý den, což nemělo úplně dobrý důsledek na rodinu. Takže jsem začal pracovat od do a hodně mi v tom pomohlo to, že jsem musel děti vyzvednout ze školky. Tam prostě nemáte nějaký deadline, který můžete překročit. Prostě musíte vyzvednout, jinak máte naštvaný paní učitelky ve školce. A poslední důležitou věcí je, že jsem zhodnotil, který práce dělám a který mi skutečně přinášejí nějakým způsobem užitek a začal jsem odmítat ty práce, které moje projekty neposouvají dál. Moje projekty v mém případě byly ty tři na začátku, takže když jsem tenkrát dělal ještě weby pro klienty a tak dál, tak jsem si řekl, že to vlastně nemá smysl, že nemá smysl se věnovat 3 měsíce nějakému klientovi, protože moje projekty stojí, že je vlastně lepší se posunout v mých vlastních projektech, byť z toho nejsou peníze hned a tak dál, ale tu práci ukončit. A teď schválně si každý zamyslete, kolik vlastně činností v té vaší práci děláte. A už je jedno, jestli jste OSVČ, majitel firmy nebo zaměstnanec, který řeší problémy třeba za někoho jiného. Znám firmy, kde byli lidi na nějaký pozici a nedělali svoji práci jenom kvůli tomu, že věděli, že když tu práci dělat nebudou, tak je za ně udělal někdo jiný. A někdo jiný, když to potřeboval, tak tu práci za ně dělal. Přitom stačilo prostě říct, hele, tohle není moje jako starost, to si prostě třeba udělej sám. Každý máme něco, co dělat nemusíme. Co si myslíte, že se stalo, když jsem tyhle ty věci zavedl? Jaký to mělo efekt na moje klienty, na moje podnikání, na moje věci? Tak, nějaký tipy. Někdo? Ztráta klientů, první tip. Další? Větší pozornost? Větší pocit radosti, super. Respekt jako navíc. Respekt navíc, ještě někdo, nějaký tipy? Zásadně nic hroznýho, nic práce udělám z volného času. Super. Prakticky se nestalo nic. Skoro ani jeden z klientů si, nebo nic špatného, abych to řekl správně.
ani jeden z klientů si nevšiml něčeho moc negativního. A když si všiml, že třeba odpovídám později na e-maily, tak ale to nebylo tak špatný, jenom prostě jako zjistil, no vy už nám, pane, dostala, neodpovídáte hned. Říkám, neodpovídám. Nikdo si skoro změny ani nevšiml. Co se ale stalo, tak jsem měl každý dopoledne volný na to, že jsem se mohl věnovat jenom své firmě. Protože schůzky jsem měl odpoledne, maily jsem řešil odpoledne, notifikace mi odběhly a já měl celý den, to znamená někdy třeba od 7 ráno do 1 hodiny nebo do oběda, kdy jsem mohl řešit jenom své vlastní věci. Začal jsem mít hodně čistou hlavu. Jednak jsem přestal řešit problémy někoho jiného, problémy svých klientů, řešil jsem problémy svoje a navíc jsem měl radost z toho, že se mé produkty posouvají dál. A za první měsíc, kdy jsem tohleto nasadil a dodržel jsem to na 100%, tak jsem ve výsledku pak zjistil, že jsem stihl udělat tolik práce, co předtím za půl roku. A to si nedělám srandu. A to právě kvůli tomu, že najednou jsem měl ten čas se věnovat těm svým vlastním věcem. Takže výsledek z toho byl naprosto ohromný. Tohle je úplně super stroj. Kdybych měl firmu na pokládání chodníků, tak si pořídím tenhle stroj. Tenhle stroj totiž dokáže udělat práci za 10 lidí za jednu hodinu. Pokud něco nejde eliminovat, můžeme to automatizovat. Zlatý pravidlo tvrdí, že co stane se jednou, nemusí se stát po druhý. Co se stane ale po druhý, stane se i po třetí. A je jedno, jestli to dáte v práci, v manželství, v nevěře, v čemkoliv. Je to zlatá věta, která platí. Vemte si, kolik věcí každý den děláte opakovaně. Nebo každý týden, nebo každý měsíc. Je tady někdo, kde má takovou práci, že něco nemůže dělat opakovaně, nebo nemusí? Ani jedna ruka nahoře. V našem případě to bylo třeba vystavování faktur, které se řešily ručně. Automatická nebo zákaznická podpora, kdy jsme odpovídali furt na ty samé dotazy. Telefonická podpora, to, že si nedokážeme efektivně předávat úkoly a tak dále. Tak jsme nastavili procesy. Nastavili jsme to, že faktury se vystavují sami, nemusíme na to ani hrábnout. Upomínky za faktury se posílají taky sami, abychom se o to nemuseli starat. V tu chvíli bylo spousta volného času, v tu chvíli bylo spousta možností věnovat se něčemu jinému. Úkoly jsme třeba začali zadávat systematicky do Trla, do Asany, zkoušeli jsme různý systémy. Tak, aby když někdo vytvoří úkol, tak ho někam zadal a někdo jiný automaticky už ten úkol si převzal a začal s tím něco dělat. Aby se nemuseli stávat věci, že já vytvořím úkol a teď musím napsat Pepovi, hele, máš tam nový úkol, aby se něco to, a Pepa se na ně koukne nebo nekoukne nebo něco. Automatizace a eliminace. Co všechno se do toho dá ještě zahrnout a co všechno i vás může ovlivnit. Jsou to i například věci, jako je třeba kvalitní počítač. Kdo z vás dělá na starém počítači, který se zapíná třeba díl jak minutu? Jo, pár rukou tady je. Otázka je proč. Můj počítač se zapne za 3 vteřiny. A když ho zapínám od začátku, tak se zapne za 20 vteřin. Pokud váš počítač každý den zapínáte a trvá to třeba 2 minuty a ztratíte každý den minutu a půl, tak si spočítejte, kolik to je za rok. To samý telefon. Určitě tady je spousta lidí z nás, který mají telefon, který prostě nefunguje. Já jsem jedním z nich, tak já jsem koupil novej. A je to strašně naštvávací. Já třeba, vím, že mě někdo volá a já nemůžu přijmout hovor, protože mám starý telefon. A pak to dopadne tak, že musím počkat, až mi dovolá, já musím restartovat telefon a pak mu zavolám. Zredukoval jsem hovory, to je pravda, ale já mu pak stejně musím zavolat. Jsou to drobnosti, ale každá z těch drobností, když to přeženem, tak vám žere minuty, žere vám vteřiny. A za ten rok se vám to nasčítá. Dneska ty telefony, samozřejmě ne každý si může dát jako za telefon 20 tisíc, ale ono to není potřeba, dneska telefon stojí 3 tisíce, dobrý. A to už v dnešní době nejsou zase tak velký peníze. Další věc, vyřešit si rodinu. Stalo se už někdy někomu, že jste přišli domů z práce a byli jste unavení? Jo? A stalo se vám někdy, že jste byli unavení a třeba vaše drahá polovička proto neměla úplně pochopení? A třeba nechtěla s váma rozebírat tu věc, kterou zrovna vy potřebujete rozebrat, anebo nedej bohu, že po vás chtěla třeba vyníst odpadkovej koš, sít s dětma a dojít ještě na nákup nebo něco jiného? Nedej bohu, že s váma chtěla rozebírat něco jiného, třeba svoji práci, na kterou jste neměli chuť. Je dobrý si i v těchto věcech udělat pořádek, protože spousta vztahů má problém s tím, že manžel přijde domů unavený, potřebuje klid a žena je doma třeba s dětma, má z těch dětí takovouhle hlavu a když přijde manžel domů, tak samozřejmě, co ona má potřebu udělat?
Přesně, povídat si. Všechny ty věci, skvělý novinky sdělit tomu manželovi, který má naprosto super jako chuť si o tom zrovna povídat, když v práci řešil nějakou důležitou věc. Zkuste jí oříznout na studovace celý. Jo. A zkuste svoji manželku, která... Furt času, protože rodinu budete mít řešené. Přesně tak. Zkuste svoji unavenou, naštvanou, zničenou manželku, která si chce konečně odpočinout, seříznout na 120 vteřin a máte rodinu vyřešenou. Jo. Kolega to říká správně. Já jsem třeba tenhle problém vyřešil tak, že jsem svou manželku zaměstnal. To ne úplně každý si může samozřejmě dovolit, ale pointa tohohle bodu je, je třeba si doma o tom promluvit a i si vyřešit tu rodinu. Třeba vysvětlit, že když přijdete domů z práce, tak potřebujete tu svoji hodinku třeba u toho fotbalu nebo u něčeho. A naopak zase poslechnout tu manželku, že ona třeba potřebuje po té hodince si s váma promluvit o tom, co všechno s těma dětma se dělo. Domluvit si nějaký pravidla. Často je problém jenom v komunikaci. Byla tady na to dneska vlastně skvělá přednáška. V podstatě se jedná o jasná pravidla, která nechcete porušit. Prostě vytvořit si nějaký systém jasných pravidel, ať už v té rodině, v těch telefonech, v těch návicích, který prostě nechcete porušit. Protože víte, že když je porušíte, tak máte problém. Tak vám ta efektivita uniká. Když něco nejde eliminovat, nejde to ani automatizovat, neznamená to, že to musíte dělat vy. Najde se spoustu šťastných lidí, kteří tu vaší práci, kterou tak nemáte rádi, udělají mnohem radši a mnohem líp. Často k tomu stačí se jak uvědomit takovou jako jednoduchou věc, že vy nejste supermani a nezvládnete všechno nejvíc, nejlíp. Vy osobně, jako my lidi, máme takový problém, že z práci moc nechceme delegovat. Že prostě máme pocit, že když někdo mu něco řeknu, ať to udělá místo mě, takže to udělá hůř. Ne, on to jenom udělá podle jiných představ, než máte vy. Samozřejmě pokud jste šéf a potřebuje to jedním způsobem, tak je to jiná. Ale já jsem se třeba naučil svoji práci delegovat, dokonce jsem ji delegoval až tak moc, až tím z toho byl nešťastný, protože pak dělal všechnu práci on a nezvládal to. Nicméně smysl je tom, zamyslete se, jestli tu práci, kterou děláte, nemusíte právě dělat třeba vy. V případě zaměstnanců existují způsoby, kdy vy můžete být ve svém zaměstnání, můžete si klidně přijmout k sobě mimo práci asistenta a v rámci toho ten asistent za vás může odbavit třeba část práce. A když ten asistent bude stát půlku vašeho platu, tak byste získali spoustu času za polovinu peněz, nebo ještě vlastně on vám peníze vydělal. Je to prostě o tom, že i zaměstnanci, i OSVČ si můžou práci delegovat. Já jsem třeba dřív, když jsem začínal, tak jsem si, když jsme dělali weby, tak jsme dělali i grafiky. Já jsem navrhoval grafiku, já který nejsem grafik. Podle toho ty grafiky taky vypadaly. Dneska už vím, že to byla totální hloupost, že bylo lepší se na to někoho najmout. V naší firmě to vypadalo v začátku asi takhle. Já jsem začínal jako OSVČ, první roky jsem byl sám, pak jsem si samozřejmě musel někoho najmout, nějakého účetního a tak dál. Ten růst byl takovej, že někdy tady v té době jsem teprve pochopil, že když budu mít kolem sebe tým lidí, kteří tu práci budou dělat aspoň stejně dobře, nebo o trošku hůř než já, nebo aspoň obstojně, tak že vlastně té práce ve výsledku dokážeme udělat mnohem víc. Že když já tu práci eliminuju, automatizuju a pak ideálně všechno deleguju, tak já získám spoustu času. Dneska naše firma má poměrně dost lidí, hodně externistů, hodně specialistů. A zvládneme díky tomu ne dvakrát nebo třikrát víc práce. Zvládneme mnohonásobně víc práce, protože to, co já jsem tu grafiku vytvářel 3 dny a trápil jsem se u toho jako pes, tak dneska grafik přijde a má to hotový za hodinu. Protože prostě dostane nápad, teď to tam našpudlá někde ve Photoshopu nebo nějakým Scratchi a má hotovo. A ve výsledku je to levnější, já jsem spokojenější a vlastně všichni jsou spokojenější. Jde o to zkusit přemýšlet nad tím, komu vaší práci můžete předat a jestli se vám to nevyplatí z pohledu finančního, z pohledu časového a tak dál. Další důležitá věc, když pracujete s lidmi, tak ono se o tom moc nemluví. Ale pokud jste byli na přednášce, kdo to byl na přednášce týmových rolí, tak vy víte, že my lidi jsme různí. A v rámci toho, že jsme různí, tak fungujeme jinak. A to, co pro někoho je problém, pro někoho je například příjemná věc a v obráceně. A že lidi mají takový jako problémy občas mezi sebou komunikovat, protože jsme prostě jiní. A aby váš tým, který si vytvoříte, byl spokojený, tak musíte takzvaně táhnout za jeden provaz. A toho docílíte pouze tak, že všem lidem v tom týmu vysvětlíte, proč dělají to, co zrovna dělají.
proč vlastně ta vaše firma má dělat to, co má dělat. Jedna firma na značky, na oděvy, tak si dala slogan dokonalost je standard. Což je svým způsobem jako komu to, co řekne. Ale tím, že všem lidem rvali tuhle tu věc do hlavy, tak oni dělali nějaký saka. Teď nevím přesně, co to bylo za firmu, ale dělali saka, dělali nějaké oblečení vložně do společnosti. A díky tomu, že měli tohle z tomoto a těm lidem říkali, že ten zákazník prostě má být dokonale oblečený, tak ty lidi věděli, že když někdo přijde a přijde s tím, že mu nesedí sako, tak co oni udělají? Neřeknou, no a to jste si koupil, to jste měl přijít do 14 dnů a objedná přes internet a tady vyplňte milion papíru. Ne, oni vzali to sako, řekli v pořádku, sako dáme pryč a ušijeme vám nový. A díky tomhle zákaznickému přístupu, tak všichni prodavačky věděli, že tyhle věci smějí dělat, protože prostě dokonalost je standard a přistupovali s tím i těm zákazníkům. Měli to své proč. To samé, kdo z vás ví, co skutečně vaše práce jako obnáší a dělá. Proč vlastně děláte to, co děláte? Proč každý den jdete do práce a máte udělat tu věc, kam to posune tu vaši firmu? Jo, a přitom je to tak jednoduchý. Jeden, dva, jo, ruce nahoru, moc nás tady není. Prostě je třeba delegovat, nebo spíš říct, vysvětlit to lidem, proč ty věci dělají. A je to taková jako věc, která se moc jako, svým způsobem se zdá jako malicherná, ale přitom je neskutečně důležitá. Tak já se zeptám, zvládnete to vy eliminovat, automatizovat, přijít zítra do práce a vypnout si třeba notifikace, začít přemýšlet nad tím, co ve své práci můžete udělat, abyste třeba ty činnosti, které děláte, abyste začali dělat jindy a jinak, nebo v jinou dobu, a tím získali víc volného času? Kdo si myslí, že to zvládne? Ruce, to je nějak málo, ne? Otázka je proč? Když jsem zaměstnanec. To je dobrá otázka. Čím víc toho zvládnu v pracovní době se soukromých věcí, tím víc času získám. Za stejný peníze. A pak je ale otázkou, jestli proč bys měl jako šetřit čas, když jsi jako zaměstnanec, jestli by třeba nestálo za to říci svýmu šéfovi, že se vezmeš home office, že tu práci uděláš stejně kvalitně z domu, takže ti nebude muset držet kancelář a ty bys to třeba nezvládl udělat za 3 dny a měl 2 dny volno. Bylo by to hezký, nefunguje to. Není to povolený, americká firma. No, tak samozřejmě ne vždycky to jde. Jo, ale v podstatě můžeš třeba udělat tu věc, že začneš ty věci řešit jinak a celý odpoledne budeš mít volný. A nikdo to v práci nemusí vědět. Můžeš místo toho třeba dělat svůj soukromý projekt. A nebo se jenom odsedět třeba u té kávy nebo u toho cigára. Ale ta myšlenka, celý, ta pointa toho je, přemýšlejte nad tím, až půjdete zítra do práce, co děláte, kdy to děláte a jestli to musíte dělat. Jestli by to nešlo dělat jindy. Když tyhle ty věci, ne vždycky to je, samozřejmě, můžu vám dát pak třeba nějaký tipy, konkrétně, když jste v nějakých pracích, tak nějaký případový studie, třeba by to šlo vykonat ve vaší práci, aby vám to aspoň pomohlo. Já neříkám, že každý, kdo tady sedíme, můžeme pracovat 4 hodiny týdně. Ono taky záleží, jestli to vůbec vlastně chcete. Ono to taky něco stojí. Když budete chtít pracovat způsobem, že vám práce vyhovuje a líbí se vám, že přijdete do práce, máte tam volný tempo a váš šéf se po vás nevozí, protože prostě to máte takhle až do důchodu a jste spokojení, tak to neměňte. Pak je ale otázkou, proč jste na té přednášce jste. Jestli náhodou tady nejste kvůli tomu, že byste chtěli mít třeba tu volnost a víc cestovat a třeba něco vybudovat a nechtěli prostě mít ten tým lidí, kteří jsou kolem vás a třeba vám to pomůžou vytvořit. 2 superové knihy, které vám pomůžou v začátcích, jsou tyhle ty 2. Začněte proč a 4hodinový pracovní týden od Simona Sinka. Jsou to knížky, které knížka Začněte s proč hodně povídá o tom, proč vlastně byste měli dělat to, co máte dělat, proč je důležitý s lidma komunikovat. A druhá knížka, to, co vám jsem tady povedl, tak trošku víc rozvádí. Není to knížka o tom, jak začít pracovat 4 pracovní nebo 4 hodiny, je to knížka o tom, jak nakládat se svým časem. Jeden z e-mailů jako ukázka, jak můžete například vyřešit problém s tím, když nechcete odepisovat e-maily nebo chcete ušetřit čas na svých e-mailech. Jedno takové doporučení je, nastavte si automatické odpovědi, které přijdou každému jedenkrát v tom daném dnu a informují toho člověka, že jste vytížený a že mu odpovíte třeba jenom v úterý nebo ve čtvrtek. Ten e-mail může vypadat například takhle. Má to 2 skvělé efekty.
Za prvý, když člověk, takový člověk vám napíše a dostane tenhle e-mail, tak nebude naštvaný, že mu neodpovíte hned a bude vědět, kdy vám má psát. Přímo konkrétně od tohoto člověka, kterému tenhle e-mail patří, tak mám informaci, že se stalo to, že tomu lidi mu opravdu začali psát jenom v čase, který tady má někde uvedený. Že mu ty e-maily přestaly chodit. Druhý efekt, který tam je, tak já vím, že pokaždé, když tomuhle člověkovi napíšu, tak mi ten e-mail od něj přijde a mě to strašně naštve. A já mám tendenci, že mu nechci psát, už jenom kvůli tomu e-mailu. Protože vím, že mi pokaždé prostě přijde. Takže to i redukuje takovou moji chuť mu jako vůbec něco psát a píšu mu, když už to je jenom nezbytně nutný. A přitom je to taková blbost, co? Prostě jenom zapnete automatickou odpověď. Která může vypadat například takto. Pokud byste chtěli se zamyslet nad tím, co můžete udělat, připravil jsem takových 12 typů, kde každý den vám přijde jeden e-mail, na této adrese najdete formulář, tam když zadáte mail, tak vám bude jenom přidáván 12 e-mailů, možná 13, a tím to skončí, žádný další spam. Ne, přijde jich 12. A tady jsou takový typy na každý den, kdy můžete vlastně něco udělat, s čím můžete začít. Samozřejmě jsou to obecní typy, kde ne vždycky vám všechno jakoby bude sedět jako přímo na vaše zaměstnání. Dotazy? Já jsem pochopil, že je to nějaký organizace času a lepší řízení sama sebe a ostatních, ale jak jsi říkal, že vlastně získáš víc času, to je pravda, ale když máš svoje projekty, tak tam je práce nekonečně, že jo? Takže, to je pravda. Takže jak si nějak jako poradit s tím, když dáš nějaký svý věci, že když získáš víc času, tak ho můžeš víc věnovat zase tomu projektu. Sice se to pohne dopředu, ale nikdy to neskončí, nebo... A to není pravda, nebo nemusí to tak být. Třeba já to mám udělaný tak, že já chci do roku 2020 včetně ty projekty vyvíjet a být součástí toho systému, abych se prostě vyvinuli. A od roku 2021 do roku 2025 chci postupně pracovat na procesu, kdy já v té firmě budu zbytečný. To znamená, všechnu práci, která vlastně už nepůjde eliminovat ani automatizovat, tak začít hledat lidi, na který je deleguju. A i za sebe najít záhradu a začít tam vlastně figurovat jako člověk, který už se jenom kouká zvenčí a maximálně střílí nápady. Což vlastně vede k tomu, že když se to všechno podaří, tak kolem roku 2026 bych mohl mít jakoby volno. Mohl bych jenom tak 4 hoďky si vždycky jako z nějaký pláže otevřít kounu, kolik mi tam přibude 0. A maximálně sjezdit nějakého hlavního člověka, který řeknu, hele, tady se mi to jako nezdá. Jde to udělat tímhle způsobem. Samozřejmě druhou cestou je... Já mám stejný plán. No, super. Druhou cestou je, že v roce 2026 tam budu sedět jako ten největší makáč, protože mě to furt bude bavit. A budu si třeba pak začít hledat náhradu v roce 2030, já nevím. Ono obecně druhá věc je, že pokud bychom teďka mohli začít pracovat 4 hodiny týdně, tak to bude super. Měsíc, 2, půl roku. A pak zjistíte, že váš život, že už jste procestovali všechny města, všechny planety a všechny možné věci. A přestane nás to bavit, začnete si hledat práci. Začnete dělat třeba nadační fondy, já nevím, něco. Ale člověk je takový, že musí furt něco dělat. Ale tím smyslem je mít možnost, když nechci, tak něco nedělat. Já bych třeba chtěl vycestovat jednou třeba na 3 měsíce a vrátit se bohatší, než jsem odjížděl a mít ještě takovou vizi, že prostě, když se vrátím, tak moje firma je v lepším stavu, než jsem ji opouštěl. To je třeba věc, která mě by se líbila. Ale neznamená to, že té firmě nebudu pracovat. Bude to znamená pouze tu možnost, že můžu odjet. To je třeba ten cíl, proč já to dělám. A cíl vlastně, proč o tom mluvím, protože ta myšlenka se mi líbí a myslím, že byste měli dělat všichni to samý. Ale je to přesně tak. Tohle, co si tady povídáme, je o tom, jak zefektivnit svůj čas a jak odstranit ty věci, které dělat nemusíte. Protože pak potřebujete méně lidí, což znamená méně problém. Ale samozřejmě bez té delegace, která třetím krokem to nejde. Tak, nějaký další dotaz? Neznamená náhodou to, že si jako při práci čtu novinky a Facebook a kdesi cosi, miliony věcí, řeším si svoje osobní maily, že mi ta práce prostě jenom nebaví? A pak je otázkou, proč tu práci děláš? No právě. Jestli bys ji neměl změnit? No. No? Jestli to není spíš jako, nejdřív se zamysli, jestli v té práci, ve které seš, jestli to je to pravé ořechové. A pak až teprve začni to redukovat na 4 hodiny jako... Je to velmi dobrá otázka. Já jsem samozřejmě tuhle fázi přeskočil a předpokládám, že všichni, co tady pracujete, tak pracujete, protože vás to baví. A že kdyby vás to nebavilo, tak jdete někam jinam. Zvedněte ruce, koho to v práci baví. No a teď zvedněte ty, který to nebaví.
Tak se přiznejte ti, kteří to nebaví. A teď si položte otázku, proč teda vlastně děláte. A jestli byste nevěděli něco jiného. Pro peníze. Ale nevydělá to, co mě baví, tak dělám to, co mě nebaví, že mi to vydělá 10x tolik. A otázkou je, jestli... Když mě to nebaví, jak si dělá něco jiného, že 20 let jsem to dělal, abych uživil rodinu třeba. No a teď je jako otázka, dobře, tak třeba řekněme, že dejme tomu před důchodem asi nemá smysl věci měnit, ale otázkou je, jestli když ta práce tě nebaví, jestli potřebuješ mít pořád dělat tuhle práci, jestli potřebuješ skutečně mít tolik peněz, ale jestli bys třeba nebyl spokojenější, kdybys dělal jinou práci za méně peněz, ale ráno by si vstal s tím, že jsi nadšený, že jdeš do práce a těšil by se do ní. Je různě komplikovaný. Tak já dělám práci třeba 13 hodin týdně, nedělám 4 hodiny týdně, ale řekněme, že posledních 10-15 let dělám 13 hodin týdně, vydělá mi to dostatek na to, abych přežil, mohl studovat, abych si sám postavil rodinný barák, to mě se vyhovuje, to mě naplňuje jinak, že? No jasně. Já jsem si postavil barák, na kterém jsem ušetřil 3 miliony, oproti tomu, kdyby si to nechal postavit na klíč, no chodím 13 hodin denně do práce, která mě nebaví, to se dá. No, myslím, že 13 hodin týdně, to je docela dobrý, to bych asi taky jako přemýšlel. Takže vždycky to je něco za něco. Je to vždycky o tom, co člověk preferuje a co člověk skutečně chce. Není to o tom, že 4 hodiny jsou cíl a bez toho tam prostě člověk jako nemá to. Tak pokud už nejsou dotazy, tak já vám děkuji za pozornost. 13 hodin týdně. Tak.